Vidíte? Oni jsou v lese. Takže je někteří v lese. Co je to ten lítající? Bez vám zapomněl jeho jméno. Vyvratím. Myslím. Boga mu spadne na hlavu. Co se to si dělal? Yeah! Díval ses na král škorpion? No. Jo. No, ani nevím, co to je. Je film. Víš, co jsem vám viděl? Je to taky film, že? Tam byl taky... Je to hlava. Co děláš? Dáš to všichni na Dvacet tři, dvacet čtyři, dvacet pět, dvacet šest, dvacet sedm, dvacet osm.